Zdarec palec bando, vítám vás zpátky v měsíčním vlogu a mám na vás hned ze startu několik věcí, co s váma potřebuji sdílet. Ta první, dejte si odběr, zvoneček a do komentáře napište, že to sledujete, anebo možná kde, z jaké části republiky se tady na ten vlog díváte, protože by mě zajímalo, kolik z vás to reálně kouká. Asi tak. No, máte to? Super. Takže teď další věc, co potřebuji s vámi probrat, a to řeším, jestli dělat tady na té měsíční bázi ty vlogy, anebo se vrátit zpátky formátu na týdenní bázi. Co by vás bavilo víc? Jestli krátký videa z jednoho týdne, anebo tady ten delší formát prostě za celý měsíc. Kolikrát si říkám, že to zase už pak není moc aktuální, když je to vlastně měsíc zpátky. Napište mě to zase dolů do komentáře a ať se podle toho můžu třeba i zařídit. Já jsem takový na vážkách, mám to pade na pade. Měsíční vlog mě taky baví, ten týdenní by byl super, že by to bylo víc aktuální, ale fakt nevím. Pište to tam a jdem na ten vlog. Vím, že jsem říkal, že to budeme dělat 1., ale ve skutečnosti už je vlastně 7. Ten týden předtím se nedělo vlastně skoro vůbec nic. Kolikrát řeknu vlastně. Každopádně zítra bychom konečně se měli vrhnout na použití těch sádrových obvazů. Takže si teď nastříhám nějaký proužky, ať se tím úplně zítra nezdržujeme a můžeme se do toho pustit. Hodím sem pak pár záběrů, i když budete muset vydržet, až to bude trošku schovaný pod sádrou. Asi tušíte o co jde. A jsem zvědavý, jestli to dopadne. Takže zítra. A ještě když se pustíme do toho sádrování, tak tady mám jednu věc, musíme se zbavit tady těch bot. Botky už mají novýho majitele a já jsem si to nestihl ani natočit, takže doufám, že ti budou, Kubo, hodně sloužit a že je unosíš. Tak přátelé, kamarádi, dneska budu fotit, ale si takovej, je to blbý, protože kamoška řeší problémy s čumákem a i když to není můj čumák, tak vím, jaký to je, protože jsem u čumáka přišel. No a jsem to takovej, prostě mě není úplně nejlíp. Radši bych byl asi s ní a nějak jí byl s oporou, protože kolikrát člověk musí říkat, stačí, že prostě je. Tak aspoň na dálku. Začneme na padinu a pak tady máme nějaký širokáč, rybí oko a 85. Takže to nějak tak postupně prostřídáme, protože vždycky je fajn mít víc fotek z různých skel, si myslím. Ale stejně jsem vždycky nejvíc používal 50. Teď mě ještě jak napadlo, že bych tady z toho focení mohl vytisnout fotku a nechat ji tady na tom mostě potom. Co myslíte? Dáme si love mé fotky. To by mohlo být docela fajn, si myslím. Teda uvidíme, co vyfotíme, no. Tak máme hotovo. Kompletní set s backstage videem, klasicky najdeš u mě na Patreonu, kde mě můžeš vlastně podpořit. A teď už do soboty a na Krampus akci. Neděle a neděle bude nákupní, protože musím do IKEA nakoupit nějaký rámečky na fotky. Mám splněno, obrazy mám, tak teď ještě ty fotky musím do nich narvat a to je asi tak nějak neděle, no. Tak teď je na čase tuhle fotku dostat do tohohle rámu.
Tak je tam. Ty vole, to je no. Máme tu pondělí a nás čeká testovací focení tady s těma dvouma nádherama. Máme vymýšlenou fotku s Tristanem, Dankou, ale jestli to dopadne, ve středu fotíme, myslím si, že byste se měli pak na co těšit. Každopádně teďkom na tu zkoušku asi jako kameru brát nebudu, protože si to chci prostě užít. A když jako řeším natáčení, tak úplně si to neužím a nechci asi úplně tam teďkom řešit kameru. Tady na tenhle akci. Na samotné focení vezmu, to pak asi někde postavím, ale dneska jenom takovýhle úvod. Ještě se vám potom přihlásím a řeknu vám, jak zkouška dopadla. Teď odjíždím. Jsem zpět, zkouška dopadla dobře, fotit se bude, jenom počkáme na příhodný počasí, protože k tomu potřebujeme ostrý slunko, což teď úplně není, když je takový polo, šero, zataženo. To na to naše focení prostě ideálně není, potřebujeme sluníčko. Jinak jsem dneska promazal Instagram na punkovým fotografu a vymazal jsem všechny fotky, kde byla použitá moje cenzura, kde jsem něco dodělal ve Photoshopu, aby prostě to mohl dát na Instagram. Docela mě překvapilo, kolik fotek jsem vymazal. Schválně byla tam skoro 1000 fotek už na tom účtu, takže si tipněte, kolik těch fotek z toho bylo cenzurovaných mnou po nějakém procesu. Já mám na to chvilku, napište to dolů do komentáře, schválně, kolik si myslíte, že jsem vymazal z 1000 fotek, že potřebovali cenzuru. Tak, k mému překvapení to nebyla ani 100, bylo jich nějakých 95, 96, něco takového, takže vlastně 1/10 z fotek, kterým jsem měl na Instagramu, byly cenzurovaný. A přitom všichni vidí to, že ho fotím nahatý fotky. No, takže asi tak, každopádně. Takže tohle je pondělí, který je za mě Jo, je pondělí, já jsem se tak co je vlastně den. Je pondělí a bylo to skvělý. Těším se, co nám přinese tenhle týden, protože zítra teda nic plánu nemám, akorát se asi půjdu stavit do barev, protože potřebuji koupit barvy. Tohodle panáka čeká poslední štace na rozkvetlým fotosrazu, dostane nový kabát. To se nechte překvapit jaký. Takže potřebuji nakoupit barvy, takže to bude zítřek. Návštěva laků. Ve středu mělo být focení, čtvrtek, pátek, teďkom nevím. V sobotu bych měl taky fotit a v neděli bych měl taky fotit. No, zase by to mohl být docela našlapaný týden, takže uvidíme. Necháme se překvapit, jak to celý vlastně vůbec dopadne, protože plánovat to prostě nebudeme. Ale vypadá to dobře, hodně dobře. Letní čusbus. Jsem zpátky na místě činu, kde jsme fotili v pátek a napadla mě ještě jedna taková fotka dronová. Jdu si komu fotit čistě jenom ten záběr a hodím si to do storíčka, jestli by nějaká slečna měla zájem o takovou fotku. Uvidíme. Jdem do toho. Parkem druhý rozplácený telefon, to jsem taky si jemřenkou má ten. Tohle je měsíc úplně na levačku prostě. Mám bohnutý vrtule, jak se mu to nelíbí, jo. Aha, takže jsem si to balení nenahrál, super. No, takže mám zbaleno a budeme editovat. Focení nám teda bohužel úplně nedopadlo, protože na to prostě není ta správná atmosféra a to je za mě hodně důležitý. Každopádně s Dankou jsem se viděl a máme v hlavě jeden projekt, budeme hledat prostor a víc vám zatím neprozradím. Každopádně teď jdu pro Pepo, pro barvu a zbytek za chvíli. Pepo má a můžu pokračovat. Barvu už mám taky v baťohu a teď se postupně dozvíte, na co to všechno potřebuju. Barvu teda zítra. Trochu mu tu fasádu upravíme. Chudákovi. Asi dělám to přes své oblíčenky.
No, tak se tady bavím prostě, no. Kámoš dostane ještě nový lak a tak vám trošku prozrazuju, na co bude potřeba ta červená barva. Tak je na čase hodit trošku do laku. Slunko. První nátěr má za sebou a mě čekají puntíky, až zaschne. Sobota ráno a já jdu natáčet video, proč jdu na náš rozkvětlej fotosraz. Jak vidíte, tak mu prostě věnujeme spoustu času, energie. Nechceme, aby ty naše srazy byly jenom o tom, že napíšeme datum a čas, kde se sejdeme, ale chceme, aby vás to bavilo. Ale jo, to by mohlo být, jo. Takže mám natočeno, teď to volím dom sestříhat, poslat do světa a odpoledne mě čeká focení. Zdarec palec, proč jdu na rozkvětlej fotosraz, protože si jdu užít super den se skvělou bandou lidí na lokaci, kam se jen tak nedostanu, kde bude spousta rekvizit, šatů, doplňků a díky tomu vám udělám super backstage fotky, videa, takže si doma na prdeli a pojď si to užít s náma 25.4. rozkvětlý fotosraz. Dnešní focení mám za sebou, ale jsem z toho takový trošku smutnej. Nevím, jak to říct, ale jako to kočka skvělá, bylo to super, jako pokec skvělej, ale já nevím, mě tady ty focení bez nějaké myšlenky, nápadů nějak jako asi už nebaví, nenaplňují, nevím, jak to popsat, prostě bylo to takový, že na mě bylo vidět, že mě to nebaví a nakonec jsme se na to vykašlali a šli jsme si radši sednout a pokecat, což bylo jako super, fakt ten jakože na jednu stranu mi to mrzí, ale vím, že až se spolu sejdem po druhé a nechá mě fotit fakt Týna sama sebe, taková jaká je, tak to bude daleko lepší a užijeme si to oba dva a myslím si, že ty fotky budou pak stát za to. Tohle bylo takový, jako jo, vyberem tam, nemám strach, že ne, ale nejsou to ani já a není to ani Týna za mě, takže musíme myslet další datum, kdy přijede a vyfotíme to, co opravdu je. Ale byla skvělá. Tady máte nějaký video, jak to vypadalo. Nic. Jdem do neděle radši. Dobrý nedělní ráno. Začneme tím, že si uděláme mou oblíbenou snídani. Jo, schválně mě řekněte, jak máte rádi míchaný vajíčka, jestli vysušený, nebo když je to takový blatíčko, jak si je děláte vy. Miluju vajíčka. Asi na všechny možný způsoby, ale nesmí být prostě vysušený. Tak, jsem po jídle a každopádně dneska nás čeká focení tady s těma nádherama, focení tady s těma růžema. Všechno to musíme nachystat. Figuriny teda ne, to musím počkat, až přijede Danka s dalšíma věcma, které na to focení budeme potřebovat a pak podle toho to nějak budeme řešit, budeme svítit a instalovat.
ale růže musím potunit. Kdo by to byl řekl? Suchý růže normálně nehořijou, takže my jsme měli strach, že nám blafnou obě po nich. A naopak to budeme muset teď trošku podpořit pepem, takže budu nastolovat pepo a budu to tady aplikovat na ty růže. No. Budu na to potřebovat tady tohle pěkný struhadlo. Smrdí to teda jak svěží. Tak snad to bude fungovat. Teď jako mi tak hlavou běží, jestli by to nebylo možná lepší naplnit až na místě samotného focení. Tyjo. Tím pádem mám tak nějak jako zatím hotovo a musím počkat, než přijde Danielka. Zatímco já tady řeším, jak tady ty nádhery budeme svítit, tak se nám venku rozpršelo. Což není úplně dobrá zpráva, protože nevíme, jestli budeme mít potřebné rekvizity, poněvadž měly být rostlí a když chčije, tak nebudou, takže dost možná padne tady tohle focení s těma figurkama. Nevadí, růže rozhodně fotit budeme. No, máme za sebou focení s růžema, který nakonec hořeli rychleji, než jsme čekali, takže naše představa o fotkách do finále je asi jiná, než co vzniklo a popravdě úplně. Jsme se trošku zklamaní, takže prostě se nedaří tenhle týden nebo duben celkově takovej, tyjo, nevím, no. To je fuk. Focení jsme si každopádně užili, byla to prdel, zatančili jsme si s Dankou konečně, protože to bylo naše první focení vlastně v dubnu. A jedeme dál, zítra nás čeká výlet v novém týdnu, hned ze start. Krásný pondělní ráno a dneska je čas výletu na velkoformátovou výstavu. Takže vás tam vezmu dneska sebou a teď si jdu pro parťačku na cestu. Tak to nebudeme natáčet. Žádný rampe. Takhle. Kam jdem? Jde studovat. Já už vidím, kde je ta výstava. To je. To není vůbec vidět. Tak počkej. No. Musíš to mít takhle. Co to dneska? Tak. Máme. To je aspoň formát. Velkou formát. S tou malou ještě nebo? Jo. Jo, dobrý. Jsem se tě chtěl zeptat, jak to hodnotíš totiž? No, velkoformátová výstava měla opravdu veliký formát a občas na ty fotky bylo i vidět.
Ale tak jsme tam. jednu jsme si odnesli. Jo. Jo, to je super, to je krásný vidět celý. Pondělí a já tady s kámoškou natáčím poutávku na náš fotosraz. Koupání mám, tak teď půjdu zahrabat. Sice tam jsou dětská, ale jdem to hecnout. Se nám tady valí nějaká mrtvola. Tak, teď budeme fotit s tou krásnou kytinou. Tak tohle je Ferda. Ten mi pomůže s posledním záběrem. Naše akce, tvůj styl, můžeš ji vzít třeba k vodě. A když vám to modelka dovolí, tak ji můžete třeba zahrabat. A nebo ji fotit s krásnou květinou. Tak ne. A co si o tom myslíš ty, Ferdo? Může nám plátno. Happy birthday. No, natoč na video. Teďka ještě to chvilinku koní to. Sádrový odlítek máme hotový, konečně. A netrvalo to ani tak dlouho, se klasicky, když něco tanku děláme, tak to je na další lokte. Každopádně dneska se ještě potřebuju zbalit, dostříkat panáka na puntíky dodělat. Ještě doděláme 2 puntíky panákovi. A připravíme se na rozkvetlý fotosraz, nabijeme mikrofony, připravíme se na rozhovor a budeme točit video. Odálení. No, máme hotovo. Teď už jenom zbalit věci a zítra razíme. Tak jsem se ještě rozhodnul, že si natočím video, co beru sebou na fotosraz jako techniku. Takže si jdu dělat kafe a pak se vrhneme na natáčení videa.
Každopádně se teď tady snažím natočit video, nebo chci natáčet video, co si vyberu sebou na fotosraz, kde budu dělat backstage. Ale přemýšlím, jak tam do toho naházet, no. Není to jen tak, protože beru sebou gimbal, který je už 100 let zaprášený, vlastně jsem ho vytáhl naposledy před rokem právě na rozkvětlým fotosrazu, jinak jsem ho vůbec nepoužil. To je tak super, když prostě utrácíte za techniku, kterou ani pak ani nepoužijete. Top. Vyhozený prachy bych řekl. Ale chci si je zítra vzít a zkusit tam s tím trošku něco potočit, uvidíme. Ale musím tím pádem přeskládat věci v tom baťohu, ať si mi tam prostě vede na pohodu, protože takhle mě netlačilo přímo do zád a to úplně nechci. A nechci tlačit na ty motorky. Takže to jde vytahat a vymyslet, jak to tam teda celý narvem. A to by čistě teoreticky jako mohlo být, když to sklopím, tak možná to nebudu se předělávat. Jo, jakože asi jsou spokojený nakonec to bude jednodušší, než jsem čekal. Super. Hotovo. Tady dám tohle šups, zavírám, odjíždím na fotosraz. Rozkvětlý fotosraz, spousta super lidí a tohle je můj pohled na to, jak jsem na téhle akci společně s Dankou tvořil backstage. Tohle bych si měl vzít s sebou asi. Jako když jde člověk sám, tak je to strašný obchod, protože ta cesta tím pádem trvá tak 3krát díl. Musíte dát foťák, natočit záběr, jít si pro foťák, no. Takže asi tak. Taky plačeš, že? Máš židlu, jo? Jsem si vzala židlu, abych měla na čem sedět. Levo stromy, vpravo stromy, tady to kvete. Jdeme se zeptat, co se tu děje. Můžeme se zeptat, o co se tu snažíte? Nevíme. Já se jdu tady zeptat, totiž modelky. Víte, že nemáte boty? No, víme. A proč? My jsme je ztratili. Nemáme. My jsme je ztratili. Máme bosy. Nemá boty. Je bosa. Ale vyhazujou. No nás tady nechcou. Toč to! Hlásíme se vám živě z fotosrazu, rozkvetlého fotosrazu z Arboreta. Můžete se podívat, akce je v plném proudu. Musíme to počkej, ty to, jo, budeš to stříhat, dobrý. Natáhni se do... Ne, jak to Jedem živě. takhle, ano. Vážení diváci, vidíte, fotograf přesně ví, co dělá, modelka taky ví, jak se má tvářit. Já musím uhnout, nebo mě tady zašlápnou. Tak, milí diváci, vidíte, že naše akce určitě stojí za navštívení. Krásné modelky, skvělí fotografové, kteří vždycky vědí, co mají dělat. Předávám slovo do studia. Díky za slovo, teď už máme teda neděli, fotosraz je za náma. Mělo to nějaký mouchy, bylo to asi trošku jinak, než jsme si představovali, ale i tak doufáme, že se lidi bavili. Už teď v hlavě máme další fotosraz nebo fotosession, uvidíme, jak to pojmeme. Každopádně dneska díky tomu budu muset vyrazit do sekáčů, protože na upoutávku potřebuju nový hadry, protože v tom stylu doma nic nemám. Tak možná korále, to je tak jediný, takže dneska se podíváme spolu na nákupy. Ve sluchátkách mě hraje Jimi Hendrix, abych se naladil na nákupy a jdeme hledat ty správné kousky. První kousky jsou baťohu a jdeme našvít ještě jeden sekáč. Tak Belitex už na té ulici neexistuje, takže tím pádem tam je vyřešený a jdu domů. Jsem z nákupu doma, bílý tričko, džíny a teď to musíme vyladit, aby to zítra fungovalo tak, jak má. Kdo si hraje, nezlobí.
Tak už možná malinko tušíte, o jakou akci půjde. A jestli ne, tak budete muset vydržet. Takže si tady při pondělku natáčíme pozvánku na fotosession. No, fotosession, co to bude? Hele, já nevím, něco mezi tím. Ahojte, miláčkové. Takže použijte svá ctěná očka, přečtěte si popisek a my se na vás těšíme. Mír všem. Dobrý, skřípl si teda trochu rohu, ale já jsem vydržela. Promiň. Poslední týden měsíci dubnu, teda poslední 4 dny, pondělí, který středa, čtvrtek a úplně extra moc se toho nedělo. Až na pondělí, jak jste mohli vidět, když jsem teda s Dankou natočili další pozvánku na další fotoakci, která bude ve stylu hippies, pikniku. Mohlo být docela sranda, si myslím, barevný a tak. A já jsem pak teda ještě odpoledne byl natočit dronový záběry toho místa, kde to chceme uspořádat, což bylo nakonec docela crazy, protože jsem zletěl s dronem, ten si tak nějak začal dělat, co chtěl, moc jsem ho neovládal a zahučel mě prostě do křoví. Měl jsem chvilku obavy, aby mě neskončil ve vodě. Křoví bylo ještě ve finále dobrá varianta. Pak jsem s ním zletěl ještě jednou, protože se mu nic nestalo, ale i tak to bylo takový kané, lítám nad hladinou, aby mě neskončil ve vodě. Nakonec v vodě neskončil, takže si můžeme dát pár záběrů toho místa, kde bude tahle fotoakce. Pak už se toho moc nedělo, úterý vůbec nic. Ve středu jsem teda byl na prohlídce jednoho prostoru, protože s Dankou chceme zkusit rozjet ateliér. Takže hledáme prostor. To zatím nevím, jak to dopadlo. Pravděpodobně se to dozvíme až v pondělí, takže uvidíme. A když tak budeme hledat dál, no, ale tohle by bylo místo úplně skvělý, bohužel jsou před náma jiní zájemci. A jen tomu, co to za místo, jaká je cena, úplně asi nemyslím, jak to dopadne, že by nám to zůstalo. Takže tak, no to byla středa a ve čtvrtek už jenom čarodejnice, fotopivo, na který si mě moc nechtělo, byl jsem takový, ty 2 dny byly takový, nevím, úplně vlastně takový bez nálady. Ani se mi moc nechtělo natáčet, takže tak, ale tohle je prostě duben a uvidíme se v dalším měsíci. No a chystám tak nějaký videa, co se týče focení, jenom čistě nějaký takový klasika, jak se fotí. Už by měli v květnu vyjít nějaký takový videa, nejenom vlog. Čus bus. Mír a lásku všem. 17. se vidíme na rozkvetlým, ten byl na hippies pikniku. No a než bude další videa, tak se můžete mrknout na některý tady z těch, co tady už jsou. A já se budu snažit vydat co nejdřív nějaký nový. Like, odběr. Šupej to tam.